dneska všichni máte, doufám, že se máte skvěle. A vítám vás u každoročního videa na DIY vánoční dárky. Letos jsem to pojala, aby to bylo rychlé, levné, jednoduché a abyste skoro všechny věci, které budu používat, měli doma, anebo stačilo jenom skočit do večerky. Doufám, že se vám dnešní video bude líbit a já se budu těšit na konci videa. Na první DIY budeme potřebovat bílé papíry, fixy, já mám černou, oranžovou a pastelku, ale je jedno, jestli máte fixy nebo pastelky, nůžky i zlepu. Pak tyhle očička, jestli je máte doma, tak je můžete použít, ale pokud nemáte, tak stačí očička nakreslit tou fixou. Barevné papíry. Tady tyhle rukavičky. Samozřejmě ty rukavičky nejsou povinné, já jsem je tady koupila za pár korun, myslím, že stály 30 korun, takže to nebylo moc drahé, ale samozřejmě rukavice být nemusí, já vám ukážu, že místo nich vymyslíme něco jiného. Nějaké čokolády, já jsem si říkala, že čokolády to je takový jako hezký dárek, nenáročný, a pak třeba Kinder čokolády, pokud tohle budete vyrábět pro děti. Jako první si připravíme bílý papír a do něj zabalíme Kinder čokoládu nebo čokoládu podle vašeho výběru, je to velmi jednoduché. Potom si připravíme tyto barevné papíry a právě pokud nemáte ty rukavičky, tak budeme potřebovat černý papír a vystřihneme si takovýto klobouček a vlastně dáme Sněhulákovi klobouk a potom nakreslíme oči, pokud nemáte tyto lepící očička. Červenou nebo oranžovou fixou jsem nakreslila nos jako mrkev a pak jsem udělala krásný úsměv a takhle nám vzniknul takový sníhuláček, potom jsem použila takovýto knoflíček, pokud máte doma, tak taky ho určitě tam dejte, pak to vypadá takové hezčí. Potom jsem ještě si říkala, že něco chybí, tak jsem udělala ještě takovou jako přesku přes ten klobouk a klidně jsem ještě mohla dát třeba zelený lístek a nebo třeba i nějakou jako mašličku. A tady můžete vidět, jak vypadá sněhuláček, kde jsem nakreslila očička. Použila jsem vlastně ty rukavice, můžete, když jsou dvě, tak můžete dát třeba dvě čokolády, anebo ty rukavice jdou docela dobře vložit do sebe, to jsem potom udělala. Potom jsem s tuškou zavázala, udělala mašličku, takhle jsem to krásně nůžkama trošku načančela a sněhulák má takovou zase jinou čepici než obvykle. Vám ta jedna rukavice přeci jen zbyla a nechcete dávat dvě čokolády, tak ještě můžete do ní dát třeba nějaké jako sladkosti. Já jsem tady vybrala Skittles a lízátko, holky moje milují lízátka, tak jsem si říkala, že to může být takový hezký dárek a zase to převážete a můžete dodat dohromady a máte takový hezký set. Já mám toto připravené pro Belinčiny kamarády a myslím si, že se jim to bude líbit. Další DIY budeme potřebovat nějaké dobroty, tak já jsem vybrala tady Ferrero Rocher, potom lízátka, ale pozor, musí být červenou fixu, hnědý papír, nůžky a lepidlo. Jako první doporučuji, abyste si vystřihli šablonu takovéhleho sobíka. Vypadá to jednoduše, ale přiznám se, že mi stříhal manžel a stříhal ji opravdu dlouho, takže mu moc děkuju, ale určitě to zvládnete i vy. Potom jsem nalepla očička a vystřihla prostředek a právě jsem tam dala to lízátko. A vznikne vám takový krásný sobík, Rudolf, a samozřejmě můžete použít i to Ferrero Rocher a vypadá to zase hrozně roztomile, určitě to všechny nadchne, samozřejmě mě to nestálo moc peněz. Na další DIY budeme potřebovat tyhle ty průhledné koule. Oni nejsou skleněné, ale jsou plastové. Dají se koupit ve stoklase, ale když nemáte tyhle průhledné, tak můžete použít, jaké máte doma. Potom lentilky a pak nějaké hezké vánoční mašličky. Tady to je opravdu jednoduché, já jsem do kuliček nasypala lentilky, potom jsem to zkusila i se Skittles a aby to nebylo tak jako moc jednoduché, tak jsem tam napsala tajný vzkaz, můžete tam napsat, co chcete. Belinka potom ty vlastně ty kouličky našla a my jsme si to dali, moc nám to chutnalo a byl to docela zase takový jako hezký, nenáročný dárek.
další DIY budeme potřebovat kakao, já tady budu používat granko, fixu, marshmallowky, ano, už jsou otevřené, Belinka potřebovala ochutnat, pak takovéto bambulky a tady tuhle čokoládu v tomhle pytlíčku, dá se to velmi lehce sehnat a taky ještě mašličku. Zase rychlá záležitost, určitě byste to stihli i 5 minut před štědrovečerním večeří. Do mističek jsem si dala tyhle čokoládky a vlastně jsem pak naplňovala ty pytlíčky, dala jsem tam granko, pak jsem dala bílé pecičky a čokoládové pecičky, teda chtěla jsem říct, že ty hnědé. Nakonec jsem dala marshmallow, pak jsem to takhle krásně zavázala. Použila jsem zase mašly a dala jsem tam ty očička, pokud je nemáte, tak to zase můžete klidně namalovat. A ještě jsem tam dala nos, červenou bambulku, aby to vypadalo jako Rudolf. Mně se to hrozně líbí, ale přijde mi to i tak jako trošku jako myška. Tak jsem pak zkusila dát i bílou, vlastně ten bílej čumáček a můžete to prezentovat, jak budete chtít, ale mně se to docela jako líbilo. Na další budeme potřebovat takovouhle krabičku. Já jsem ji koupila ve Stoklase, ale jsem si jistá, že třeba v Tesku nebo někde takhle podobně ji můžete sehnat taky. Potom jsem si vytiskla naše vánoční fotografie. Ano, já jsem se na Vánoce začala připravovat už v září, takže jsme vánoční focení krásně stihli a fotky jsou opravdu nádherné. Takovou hezkou mašličku, izolepu a nůžky. Vytisknout fotky můžete třeba i v DMku, a nebo můžete klidně i doma, jestli máte tiskárnu. Potom jsem si takhle krásně vyskládala fotky v pořadí, jakém chcete, aby byly za sebou. Pak jsem použila mašličku, je dobré, aby vám někdo pomohl, děkuji manželovi opět, aby vám to hezky natáhl. Pak jsem to slepila a vznikne vám takový hezký had a toho hada, nebo ty fotky takhle složíte a můžete je dát právě do té krabičky. A když někdo tu krabičku dostane, tak si ji otevře a takhle si to může dát nahoru. Může si to dát třeba na ledničku, anebo si to pověsí nebo nalipí třeba na skříň. Vypadá to moc hezky a myslím si, že babičky budou nadšené. Doufám, že se vám video líbilo, v názvu, že jsem těch DIY měla připraveno daleko víc, ale bohužel měla jsem jenom 1 hodinu, kdy vlastně hlídali holky, takže jsem stihla jenom tohle a jedno DIY se nic nepovedlo, tak to vám ještě ukážu v bonusu, ale doufám, že aspoň i tak vám to udělalo radost, mějte krásné Vánoce a šťastný nový rok. Ahoj! Tak my jsme zkoušeli ještě jedno DIY na takové vánoční ozdoby. Myslím si, že to bude úplně super, když opravdu jako nevíte co, akorát, že jsem to dala na trošku díl do truby, ale ukážu vám ten postup a můžete to klidně zkusit sami. Na bonusové DIY budeme potřebovat misku, skleničku nebo hrneček, hladkou mouku a sůl. Vždy dáváme v poměru 2 hrnky nebo 2 skleničky mouky, 1 sklenička nebo hrnek soli, tady to krásně Belinka sypala, mi pomáhala, a potom dáme 1 skleničku nebo hrnek vody a promícháme. Potom nám vznikla taková hmota, která je podobná těstu, tak Belinka to krásně takhle vyválila a můžete obtisknout třeba ručičku, když máte malé miminko, určitě to bude krásná památka. My jsme používali tyhle tvořítka, dovnitř jsme udělali malou dírku, můžete použít cokoliv, já použila lízátko, ale když máte špěly, tak dobré. A pak dáte na 2 hodiny na 120 stupňů. Určitě nedělejte to, co já jsem to dala na chvilku a na víc stupňů a pak mi to dopadlo takhle, můžete vidět, jsem to trošku jako upekla až moc, ale myslím si, že to bude moc hezké a hlavně s tou ručičkou, tak držím palce, doufám, že se vám to podaří trošku líp.